Páteční ráno začínáme v newsroomu, jak nadneseně říkáme, press centru, kam se chodíme přesvědčit, jestli náhodou nevyšla nějaká neočekávaná zpráva. Dnes je pátek, poslední den kolínské výstavy Gamescom a brzy se podíváme do samotného business centra, kde nás čeká řada schůzek. A z toho, co teď víme, tak je jasné, že nudné rozhodně nebudou, tak se na ně pojďme podívat. A hned na začátek si dáme trošku krve. Co říkáte? Právě o tuto substanci totiž nebude v novém Mortal Kombatu nouze, jak nám potvrdil i její producent Hector Sanchez. Předtím, když jsme pracovali na Mortal Kombat vs. DC Universe, tak jsme museli ubírat krev kvůli regulím, které má vydavatelství DC na své superhrdiny a záporáky. To ku podivu vyvolalo v našem týmu větší touhu po krvi a to samé chtěli i fanoušci. Nakonec jsme se dostali do bodu, kdy jsme krvavost přidávali a udělali z toho ten masakr, který vidíte. Ostatně Mortal Kombat byl vždy znám jako brutální krvavá hra a podle toho vznikaly i různé koncepční návrhy, které nás dovedly k tomu, abychom to zakrvavili co nejvíc. A je to docela i legrace dívat se na ty záplavy krve, které na obrazovce jsou. Vždyť je to mnohem víc, než kolik je jí v lidském těle. Je to prostě jeden velký vtip. Ve hře bude mod, kdy si budete moci zavolat do hry parťáka a zase ho odvolat. Nejprve si mezi 28 bojovníky vyberete, s kým chcete být v týmu a z toho dostanete vlastně dvě postavy, které se vzájemně doplňují. Můžete pak dělat to, čemu říkáme Tech Swap Attack a Tech Swap Assist. První přivolá parťáka s útočným úderem, takže můžete začít kombo s jednou postavou, vyměnit ji a pokračovat s druhou v tom samém kombu. Takže občas vidíte, jak lidi dají dohromady parádní kombíčka spočívající v Tech Swap Attacku. Swap Assist znamená, že si držíte kontrolu nad svojí postavou a partner se objeví jen na chvíli, aby vám samostatně pomohl tak, že vám dá k dispozici jeden ze svých speciálních úderů. A teď k očekávanému Deus Exu. Jeho hrdina Adam Jensen má evidentně stejný módní vkus jako J.C. Denton, ale končí tím ta podobnost, alebo mají i stejnou povahu. Adam je v jistém slova smyslu osamělý muž. Raději totiž pracuje sám, než aby byl obklopen spoustou lidí. Ke svým přátelům je velmi loajální, ale tomu nebrání, aby byl často cynický. Na události kolem sebe se tedy dívá z trochu jiného úhlu pohledu a má na ně vlastní solidní názory. Takže takový je loajální, oddaný své práci, ale určitě není naivní a dokáže zpětně analyzovat své aktivity. Herní svět vypadá na první pohled velmi bohatě a rozvinutě v porovnání s původními hrami. Dá se to samozřejmě vysvětlit vyspělejším enginem, ale máte proto i vnitřní příběhové vysvětlení? Ne. Podívejte se na to tak, že bereme značku, která je stará přes 10 let a chceme ji znovu uvést mezi hráče jako novinku. Chceme představit nové postavy a příběhy, i když jde o stejný svět, který byl v původních hrách. To naše je ale prostě nová hra. Když se podíváte na to, jakou technologii dokázali lidé využívat před 10 lety, tak si řeknete, že pro svou dobu to bylo celkem dobré. Ale Dnes to nepřežije onen známý test času. Vždyť v herním průmyslu se spousta technologií hrozivě vyvinula, jako třeba enginy grafické nebo fyzikální. A to samé platí i v realitě, když se snažíte domýšlet, jaká bude budoucnost. V původní Deus Ex se autoři snažili domyslet, jaká bude budoucnost za 50 let. A přesto v dnešní realitě vidíte spoustu věcí, které jsou mnohem dál než to, co jste viděli v Deus Exu. Takže pro nás bylo nemožné udržet kontinuitu, aniž bychom nevypadali jako blbci. Herní svět jsme tedy postavili znovu podle poznatků, které má dnešní věda, a s tím jsme se pokusili odhadnout budoucnost za 20 let. Uvidíme, jestli nám to vyjde. V dlouhé době se opět
opět setkáváme s Chrisem Taylorem, autorem her jako Dungeon Siege, Supreme Commander a nebo momentálně Kings and Castles. Je zde ale jako kreativní poradce pro Dungeon Siege 3 a zeptáme se ho, co je vlastně na Dungeon Siege 3 to skvělé. Takže Chrisy, rád bych se tě zeptal, co je vlastně to úplně nejlepší z nejlepšího na Dungeon Siege 3? Podle mě je na tom nejlepší tým lidí, který hru vyvíjí a nechává si říkat Obsidian. Mají za sebou hodně práce a hodně zářezů. Do Dungeon Siege přinášejí skvělý příběh a dobře do něj zapracovávají rychlou akci a sbírání předmětů. A druhá skvělá věc je Engine Onyx. Jaký je tvůj kreativní přínos v celé hře? Oni jsou designéři, jasný? V předprodukční fázi napsali veškerou dokumentaci herního světa na časové období asi 150 let. Oni vytvářeli historii a psali záznamy toho světa a udělali to skvěle. A mojí prací je to celé přečíst a hledat věci, které nedávají smysl. A říct jim, že to udělali dobře, když se jim to povede, protože pozitivní feedback je něco, co má každý rád. A musím vám říct, že jsou opravdu skvělí a dohromady spolu dokážeme vytvořit další parádní hru. Co se technologie týče, tak převzali nápad na rozlehlý svět bez nahrávacích obrazovek, který možná znáte z předešlých Dungeon Siegeů. Myslím, že jde o jeden z nejdůležitějších aspektů kvalitního herního zážitku, alespoň jak to vidím z pohledu programátora. A rozhodně skvělá věc je, že hru dělají pro konzole, takže konzolisti si to budou moci zahrát a to je prostě velká věc. Chrisy, na DVDčku v Levelu v České republice vychází pravidelně tvůj videoblog. Nechceš něco vzkázat svým českým divákům? No, miluju každého v České republice jako bratra. A nebo sestru. Podle toho, jakého je pohlaví. Nemůžu se dočkat, až se přijedu podívat, protože jsem slyšel, že je to krásná země a... Máme dobrý pivo! A pivo je dobrý. Pivo je dobrý, jak jsem se před chvíličkou dozvěděl. Takže hrozně rád bych přijel, protože podporu fanoušků si užívám. A snad se brzy uvidíme. Přátelé, a to je pro kolínskou výstavu vše, alespoň pro mě a pro Lukáše. Vy s námi, to znamená s Hrej, s Levelem, s naším YouTubeovým kanálem a s Facebookem, zůstaňte ještě dál, protože to množství videomateriálů, které jsme tady natočili, tak budeme dál zpracovávat. A co se nám nevejde na internet, i když to je trošku protimluv, protože na internet se vejde všechno, to najdete na příštím DVDčku u Levelu. Takže, jak jsem říkal na začátku, zůstaňte s námi, buďte hraví! Are we something like rolling, or how do they say? So rolling, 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 keep those wagons rolling. Chris Taylor.